Zdeněk Ondrášek se trefil po 30 minutách v české lize po jeho návratu po 9 letech. Dane, myslíš si, že tím, jak Ondrášek vstoupil zpátky na tu českou prvoligovou scénu, že Bogel a Chorý mají trošku smůlu? Tak nevím, jestli mají smůlu, ale samozřejmě on je to kvalitní útočník, ty góly dával v tom Dallasu, že jo, a i za nároďák, takže ta situace pro ně bude složitější, ale takhle mače v té Plzeň prostě potřebuje mít tu konkurenci tam a mít spoustu útočníků, protože hrajou snad i na tři útočníky občas, takže asi můžou hrát relativně i všichni spolu. Udělala tímhletím přestupem Plzeň terno právě s Ondráškem? Tak určitě se shodneme na tom, že zkvalitnila útok, to bez debat. Já jsem si pouštěl ještě, když byl tenhle zápas, tak jsem si ho vyhledával na YouTube a díval jsem se na jeho gól. Je to takový, rozdělím ho na nějaký sektory. Co se týče gólů, nebezpečný jak Lafata, ty jeho góly budou padat prostě v pokutovým území, je šikovný hrozně hlavou, umí tu hlavu dát, tak jak je zrovna potřeba ten balon líznout. Povahově si mě, na mě on působí, možná se pletu, neznám ho, že se do Plzně hodí, bude to takový ten zlobivec, správnej další sektor, řepkovský magor, umí se pohádat v tom vápně, přijde mě i v tom nároďáku, jak byl takový zlej a nepříjemňák. Jo, za mě velká posila pro ně, protože dokázal ty góly dávat, ty jeho statistiky jsou tam jasný, nejenom v Americe, i v těch angažmách předtím. Za mě velká posila do útoku a zase budu opakovat, co tady říkám několikrát, možná je to i dobře pro národní tým, kde on se prosadil. A já mám tyhle typy rád, ať třeba i zlobí trošku občas nějaký průseríček, ale prostě pokud bude gólový a bude se na něho dát dívat a na Plzeň se teď dívat dá, takže za mě je to dobře. To je mi jasný, že zrovna ty máš tyhle typy rád. No tak tady ty Mirky Dušínové, jako já se zase nechci dotknout Martina Hyskýho, ale on byl tak nějaký hodný Martin Hyský. A máme tady Ježíše, že jo, navíc. Jako, no. Takže já mám tady ty typy rád. No. Jo. Ale jemu 32 už, zase prostě pro Plzeň, pořád tady v posledních letech se bavíme o tom, že Plzeň potřebuje přerodit to mužstvo, jít po těch mladých a Zdeněk Ondrášek 32 let. Jak dlouho mu to může vydržet ještě? Já si myslím, že bez starších, v uvozovkách v tomto případě, zkušených hráčů to mužstvo nemůže fungovat. To prostě to tak je. Takže určitě přemýšleli a věděli, co dělají. Fotbalista to je velký, já jsem samozřejmě mu velmi fandím, protože jsem četl nějaký, jaký měl i problematické období, ale zrovna v tomto případě bych si přál, aby se radši vrátil k těm automatům, když prostě dává góly Bohemce. No. Jasný. Ale jinak mu velice fandím.